Hezký den. Roast beef, neboli roast beef, neboli přeloženo z angličtiny hovězí pečeně, není nic jiného než hovězí pečeně po anglicku. Nepředstavujte si tedy žádné typické hovězí maso s omáčkou a s knedlíkem, ale plátek masa upečeného do růžova. Růžové barvy se nebojte, to vůbec neznamená, že je maso syrové. Jediné, čeho byste se měli obávat, je, abyste masu nedopřáli příliš mnoho tepla. Protože to teplo, když je ho moc, vede ke zhnědnutí masa. My si ukážeme, jak takové růžové maso udělat velice jednoduše, i pokud třeba neumíte vařit. Protože s touhletou anglickou úpravou nám pomůže francouzská trouba, která se o všechno postará. Na roast beef potřebujeme kousek nízkého roštěnce. Nepečte méně než kilo masa, ty menší kousky se příliš rychle propékají a potom tam není tolik růžové barvy a stejně byste toho pak měli málo. Jelikož se jedná o minutkovou úpravu, musíte zbavit maso všeho, co není minutkové, a ještě je dobré to maso vybavit a svázat provázkem, aby mělo kompaktnější tvar a rovnoměrněji se propékalo. Běžně se dělá to, že se maso před pečením opeče na pánvi, aby se zatáhlo, aby získalo barvu a chuť, ale naše trouba i na tohle to pamatuje a přestože bude péct maso při nízké teplotě, tak i to povrchové zatažení dokáže udělat. Takže potření olejem, sůl, celkem hodně soli, protože nemáte šanci maso ochutit i zevnitř, a trochu pepře nebo nějakého jiného stejkového koření, a to je všechno, co maso potřebuje před vložením do trouby. V troubě si najdeme nízkoteplotní pečení a v rámci nízkoteplotního pečení si vybereme program hovězí pečeně. Můžeme si zvolit, jestli chceme málo nebo více propečené. Já určitě volí možnost málo propečeného. Trouba nám sama doporučuje, kam máme vložit maso. Zde jde o jednu z prvních dvou nejnižších pozic. Trouba ohlásila, že ukončila program, takže můžeme maso vytáhnout. Ale ještě předtím, než se do masa pustíme, než mu sundáme provázek a rozkrájíme ho, tak ho určitě necháme aspoň 10 minut odpočinout. Protože když bychom zakrojili hned, tak se z něj vylije všechna ta krásná masová šťáva. Tady tato hovězí pečeně na anglický způsob je anglická ještě v jednom ohledu. V podstatě celou dobu, co se maso peče, se o něj vůbec nemusíte starat. Můžete si někam sednout, užívat si čaj a sendviče. A trouba se svým automatickým programem postará komplet o všechno. Dokonce byste ani nemuseli maso svazovat provázkem. Já to dělám, protože to tak mám ráda, ale pokud si na to netroufáte, nebo se vám nechce, nebo nemáte provázek, tak prostě žádný nepoužívejte a maso bude pěkné i tak. Pokud budete chtít maso podávat teplé, třeba s bramborovou přílohou, můžete krájet plátky silnější. A naopak, pokud máte v úmyslu ho servírovat za studena, tak se nebojte ty plátky zase krájet. Spíš tenčí, podobně jako byste dělali nářez z uzenin nebo ze šunky. Pokud plánujete podávat
roast beef na studeno. Nezapomeňte na nějakou doprovodnou omáčku. Ideální je něco na základě majonézy. Můžete ji dochutit bylinkami, sekanými okurkami, kapary, trošku pepřem. Prostě ať má maso na talíři tu šťávu, která mu vlastně jako omáčka z pečení chybí. Užijte si pečení na anglických způsobech francouzské trouby a zase příště na shledanou.